Čau. Omlouvám se za takhle blbou kameru, já to mám právě že na jedné kameře, která mi vůbec nevyhovuje, ona je prostě taková, že ta kamera je hrozně dobrá, byla hrozně drahá, ale prostě, já nevím, ona není špinavá, ale ona je prostě taková, nevím. Moc vám, já jsem vydal první video, brutálně blbý a já se teďka cítím úplně na omylu. A budu jako vytvářet videa, jo, takže jo. Neptej se, proč mám kruhy pod očima. Není to řasenkou, kterou mám tady na sobě, ale je to tím, že jsem dneska čuměla do 5 rána. A probudila jsem se asi v 1 hodinu odpoledne. Jo. A třeba dneska, to bylo 15 stupňů, a šli jsme s kamoškama ven. Neřeknu, jaký má, protože to nerada říkám. A jo, takže